Tak už vylezlo sluníčko, zahajujeme akci v počtu 7 lidí. Doufám, že se nám to trošku jako rozmnoží v průběhu těch 2 dnů. Že to bude dobrý. Dobré ráno. Bylo to náročná noc. No, tak po mě určitě, já jsem nespal. Tvůj kolega bloudil, tak jsme ho nakonec tady uložili. Kam bloudil? No hledal tě. No ale bohužel. Když mu slíbil, že může u tebe spát. No, může o mě spát. No ale nevěděl kde. Ty jsi mu neřekl Ty jsi číslo. odešel spát asi nevím v jednu. To říkal za správcem. No tak to on už zapomněl. A to se stane, když o nic nejde. No my jsme ho nenechali na holička. To by byl průser. My jsme ho vzali do větší zimy. Počkej, Beck je zase tady to, jo? To mě neříkej, že ten přijímač nemůže mít to přepínání na takový pitový konvertor, prosím tě. Tohle je to jasný. Ostatní display, to je na nic. Od Němců někde nějaký krám. Ten krám je boha. Ne, to je kompletní odvolka. Takhle to máš zařazený, který se dívají na komerční stanice pro Evropu, který jsou absolutně nezajímavý. Takhle on tam sám i si odpovídá, jsem si všim, vy ten Terminátor. On to má nějaký deformovaný. Terminátor, vy si tam ty tak jak srandu, že on jenom No, snad museli vydávat kleštěma ty vole, protože to nemůže jinak zajíkat nějaký následky. Já nacházelu někde a teď tam 3 elektry, tak to jsou fakt vděční za to, že konečně můžu ukázat videomateriály, co tam je za programy a podobně. Takže to je jakoby moje parketa, mám tyhle věci na starosti s tím, že samozřejmě pro nás je hrozně důležitý sběr informací z terénu, aby se mohli na to reagovat a v podstatě vyšlapovat cestičku vám, abyste vy měli co nejméně překážek v tom, abyste mohli montovat satelit. To nestojím, já si to radši jako pomyslím. Já to měl před 2 rokama tam dost nahnutý. A tam banánu to není, no maximálně si tam nic nenapíšeš, ale podíváš se. A když si tak si půjdu závtra. Všechno jenom co píš. No a výlet stojí 10. Mám tam známýho, jezdíme do toho, ale teda standardy s Polákama. Ale znám Zambotyho, protože můj kamarád tam nedaleko dělal. A já jsem ho tam měl na jaře vyzvednout a hned jsem si dal. Stromy, nestromy, už to jede na 2 družice. Ale pak